No takhle, mohl bych dneska zůstat o něco víc vzhůru, ale jo, proč bys nemohl vlastně? Ne, zítra máš školu. A můžu si dát teď aspoň něco sladkého? Co to je? Dokážu dát gól v každý botě? Vytáhl malou pistoli a namířil ji Lincolnovi zezadu na hlavu. Počkal na hlasitý moment ve hře a pak stiskl spoušť. Po výstřelu se skočil na jeviště, přičemž si při dopadu zlomil nohu. I přes zranění se mu podařilo uprchnout z divadla na koni, zatímco začalo velké pátrání. Skrýval se No, počkej, jdu natáčet video. Vytáhl malou pistoli. Tak, kdo pak mi řekne, kolik vyšel příklad číslo 2? Neřešte pojištění. Podívej, jakmile uviděl, jak leze malý brouček, vzal si fixu a začal kreslit čáru přímo za ní. Kamkoliv se brouček pohnul, pečlivě ho následoval a kreslil čáru. Brouček se pohyboval tolik, že brzy na plátně nezůstalo ani jedno prázdné